Přátelé, my jsme si dneska takhle s Tomem tady udělali pohodový odpoledne a řekli jsme si, že si budeme povídat o knihách, o tom, co děláme. No a protože za měsíc, koncem dubna, vychází kniha Pohodové rodičovství, já jsem se tady jenom takhle jenom vytisk, jak to bude vypadat, ta knižka bude vyšší, jo, ale jinak takhle bude vypadat, tak jsme si řekli, že si popovídáme o téhleté knize. Tak to mě by spíš zajímalo, co tebe by zajímalo. O téhleté knize, ale vlastně o pohodovém rodičovství. Mě zajímá tohle a vlastně mě zajímá, proč je to pohodové rodičovství a ne pohodová výchova třeba. Pojďme začít tímhle. Jo. A jinak, promiň ještě, když by se nám podařilo vlastně pojmenovat to, co je to pohodové rodičovství nebo pohodová výchova, tak by za mě byla mise splněna. To by byl můj cíl. Vůbec jsme hledali název pro tu knihu, jo? Jak se bude jmenovat, aby to vystihlo to, o čem v celé té knize jde. Já tím, jak pracuji jako psycholog a pracuji s rodinama, hlavně s maminkama, které jsou nešťastné, vystresované, bez energie, já si jim snažím ukázat, že rodičovství může být opravdu kontinuální pohoda. Mm-hmm. Že to není náročná mise, která nás má vyčerpat v tom životě, ale naopak je to obrovská možnost si prožít, užít, radovat se a vlastně radovat se z každého toho posunu toho mýho dítěte. Jasně. Ale abych se mohl dostat do téhle fáze, tak s tím dítětem musím ten čas trávit. Mm-hmm. Jinak se z té výchovy nebo z toho přístupu k dítěti stává fakt mnohdy peklo. Bohužel lidé, kteří mě navštíví, tak už o tom nemluví jako o nějaký pohodě, naopak o něčem extrémně náročným a stresujícím. A to je to, čím se zabývá tahle kniha. Jak to udělat, aby ta rodičovství byla fakt procházka? Hezký. A ještě jenom ta technická, proč rodičovství, proč nevýchova? Nebo jaký vidíš mezi tím rozdíl? Já v tom slově, a nikdy jsem to nějak neskoumal, já v tom slově cítím, že jako já jsem ten, kdo má vychovávat někoho toho malého, ale já to cítím... Ve slově výchova. Tak, v té slově ty výchovy, že se má to dítě nějak chovat, ale já to vnímám tak a vlastně se mi to ukazuje celým tím mým rodičovstvím, že stačí být vzor pro to dítě, komunikovat věci, proč dělám, jak je dělám, z jakého důvodu. A to dítě, když mi věří, tak je tak smysluplná bytost, že to chce dělat taky, když mu to dává smysl. Rozumím, jo. Takže pro mě je to tohle, být transparentní pro to dítě, být opravdový pro to dítě a dělat věci ty, které chce, aby dělalo to dítě. Jasně, dobře. No. Já dělám jiné věci, takže já nepotkávám vlastně rodiče jak na výrobním páse, jak ty. Ale co se týče vlastně mýho prostředí, tak převažuje ten pocit stresu taky z toho rodičovství, teď je to samozřejmě posílený tím covidem ještě. Ale když bych si zkusil zazpomínat na rodiče, který by vlastně jako jásali z toho, že jsou rodičema, a tak to jako to nemám, no, člověče. Takže chápu ten smysl. A když bychom teda měli jít na to, co je to teda pohodová výchova, tak a zkusili z toho vytáhat nějaký jako principy, možná až třeba jako techniky, co by to bylo? Hlavní, jestli to víš takhle z hlavy. Hlavní princip, o kterým se snažím mluvit i v našem projektu Dovychovat, a vlastně celá ta kniha je tím protkaným, je udržet si důvěru dítěte. Gábor Maté to nazývá udržet tu vazbu. A je to v podstatě synonymum, nebo je to trošku jiný, ale je to ta podstata. Takže to dítě chce být jako já, má to naprogramovaný, ono prostě chce se chovat tak jako ten velký. Kdyby se takhle nechovalo, v přírodě by zemřelo, takže je to jeho danost. Aha. Dítě nás kopíruje, já se jenom musím naučit to vnímat a musím být natolik preventivní, aby ho nemusel peskovat za to, že mě kopíruje i ve věcech, které já nechci. Preventivní ve smyslu? Příklad. Když mám dvouletý děťátko a já předtím budu popíjet kafe, je logický, že to dítě se chce napít taky. Mhm. A co mu řeknu? Takže preventivní ve smyslu dát... Nebudu před ním pít kafe. A to je to, v čem jsem byl pro mnohé blázen, když jsem měl malýho Milánka, protože jsem před ním nedělal nic, co jsem nechtěl, aby on neviděl. Rozumím. Museli jsme logisticky zvládnout, že když se třeba dodělat s ohněm a my jsme nechtěli, aby v té kuchyni se něco stalo, tak vždycky byla nějaká jiná alternativa, aby on nebyl, aby to nechtěl vyzkoušet. A tím pádem, aby já nebyl ten, kdo mu řekne, nedělej. Nesmíš, nemůžeš. Mm-hmm. Takže ty první dva roky jsou takový hodně jako logisticky náročný, protože zvířátko v přírodě kopíruje toho dospělého ve všem. Že to zvíře, když vidí, že ta maminka baští mango, tak si dá mango a není nic proti ničemu. Ale pokud tatínek dělá na notebooku, tak dvouletáček chce mlátit do notebooku. No. A to je ten konflikt, který se dostává do té rodiny. No a tím, že já říkám, nesmíš, nedělej, nemůžeš, nesahej na to, tak mi děťátko přestává důvěřovat.
jeho hlavní program mu říká, musíš být jako ten tatínek, jako ta maminka, a ten tatínek s tou maminkou mu zakazují se kopírovat. Ty jo, to jsou silný myšlenky tohle. A je to vlastně strašně jednoduché. Jo. Takže, a to je to těžké, ale když má maminka třeba 1-2 děti, musí u toho navařit, nakoupit, jo. A v tom se dostává do té smyčky. Že se to dítě dostane do toho období těch 2,5-3 let. Mm-hmm. Mnozí odborníci tomu říkají období vzdoru a já to nazývám období ztráty důvěry. Mm-hmm. Že to dítě nevzdoruje tomu, s kým je mu dobře, ale vzdoruje tomu, kdo ho zlobí. A nejčastěji to bohužel maminky. Jo. A často se stává mým klientka, že jejich dítě je jinde jako beránek, ale s tou maminkou se chová jak satan. Jo. Protože ta maminka mu nejvíckrát řekla, nesmíš, nesáhaj, nedělej, vem si to, vem si to. Takže ta červená nit té knihy a i toho pohodového rodičovství jako celku je dělat všechno pro to, abych si udržel důvěru toho dítěte. Mm-hmm. Když mi dítě věří, tak je to sakra jednoduchý být rodič. No jo, jenomže to bych chtělo ještě další knihu o tom, jak si tohleto prostředí nastavit, viď? Teď si představ tom covidu, že jo? Když mluvíš o tom, že děti, když nás vidějí sedět před počítačem, mm-hmm. tak chtějí sedět taky před počítačem no. A pokud máme dneska dělat z home officeu někde z no. ložnice, tak to vlastně není ani možný, jo? Není to možný? Jako tuhle podmínku splnit. Když jsou malinký děti, tak to fakt není možný. Hmm. Ale když už jsou třeba ty, já jsem nedávno dostal otázku od maminky, jak dostat puberťáka znova ven, jako zasportovat si. Hmm. Protože vidí, jak dávám statusy, že se synem pořád někde běháme. Jo. Já jsem ty mamince říkal, aby dostal puberťáka ven z domu, nejdřív musím být já ten, kdo si sedne k jeho hře. Protože když to dítě slyší od rodiče, co to hraješ za nesmysly, vypni to, co to zase děláš. Jo, řekněme, že puberták sedí u nějaký online. Ano, hraje nějakou onlineovku, nebo holka kouká na Instagram, nebo se sjíždí nějaký youtuberky. Jo. A pokud já jí deklaruju svůj nezájem o její svět, nemůžu se divit, že mě to dítě nebude poslouchat. Důvěra je totálně narušena. Mm-hmm. Vysvětluju rodičům, že to je stejné, jako by měli oni nějakou obrovskou životní vášeň a jejich nejbližší člověk je permanentně kritizoval. Jo. Třeba ty píšeš knihy a teďko by ti partnerka každý den říkala, prosím tě, nepiš, furt vypni už to, co blbneš. No. Rozumím. Jak dlouho by tě to bavilo? No, nebavilo. A teď ti kluci, že jo, hrajou ty onlineovky, maminky nebo tatínkové, den za dnem, nedělej, vypni to, máš jenom hodinu, pak to musíš vypnout. Ale cesta k tomu dítěti je skrz tu onlineovku. Jo. To... Cesta k té dcerce. To děláme jo. Taky tohle. No, cesta k té dcerce skrz tu youtuberku. Ukaž toho, co tam zase dneska jaký šminky používala. Jo. A já když budu trávit čas se svou holčičkou nebo chlapečkem tím, že se zajímám o to, co baví je, tyjo, tak je to velmi krátká cesta dostat zpátky na brusle, na kolo, do přírody a kamkoliv jinam, kam zase chci jít já. Skvělý. Ty uděláš něco vlastně pro to dítě, vznikne důvěra zase znovu a tím pádem ona to pak udělá pro tebe zpátky. No, protože je s tebou ráda. Jo. Dobře. Pojďme, když bychom to vzali ten rozhovor trochu jakoby analyticky, jasně. Tak otázka teda zní, jaký jsou ty principy nebo techniky, na kterých stojí pohodový rodičovství, tím pádem pohodový dětství, tak kromě důvěry a vazby, v podstatě co tam bylo dalšího? Velká ta pasáž, já tam vypisuju veškerý možný situace, čím těm dětem berem tu důvěru v nás. Mm-hmm. Takže to je obrovská porce v té knize, jsou to ty drobný aha momenty, které si vůbec neuvědomuje. Jo. Takže to je velká porce a další věc, která se v té knize hodně umíla, je forma komunikace s těma dětma, jak s tím dítětem mluvím. Jestli je to z pozice toho mocného vůči tomu bezmocnému, anebo z pozice, kdy se fakt o to dítě zajímám, dávám mu doporučení, popisuju to, co prožívám já sám. Takže, takže tam mám tam velkou kapitolu o nezdravých formách komunikace, které dítěti každopádně vždycky ublíží. A většinou jsou to formy komunikace, které používají naše rodiče, používají se ve školách, které používají politici vůči voličům. Jo. Autorita versus ten podřízený. Jak jsme se bavili před tím natáčením respektovat versus respektovat, máš tam taky, akcentuješ tam nejenom, že respektuješ to dítě, ale učíš to dítě respektovat i tebe a všechno ostatní? Máš to tam taky nějak? Já tam popisu vlastně podobný princip, který jsme nějak jako s kolegy dali dohromady, jako laskavá důslednost. Laskavá důslednost, hezký, jo. Moje role, aby mi to dítě důvěřovalo, opravdu ono potřebuje cítit tu bezpodmínečnou lásku, což se nejvíc cítí v mý komunikaci vůči němu. Hmm. Že i když něco provede, jo, něco udělá nechtíc, vlastně je to dítě, jo, tak po něm nebudu křičet jako pohán, jo, ale pokecám o tom, takhle chlape, to už je asi moc. Jo. Hmm. Takže to je ta fáze té laskavosti, ale já musím být i důsledný, protože když nejsem důsledný jako rodič, tak to dítě nemá žádný parametry, kam může, kam už nesmí. Hmm. A tím pádem se může stát, že když jsem k němu jenom hodnej,
tak se z něho stane jako egoista, který myslí sám na sebe. A já právě tím, jak pracuji s rodinama, tak vidím, že někdy se fakt rodiče snaží tu složku toho být jako laskavý, dítěti zvládají bezvadně, ale vůbec nedokážou být důslední k tomu dítěti. A pak je to peklo. A pak znám rodiče, kteří zase dokážou být důslední, ale neumí být laskaví. A tam je to taky peklo. První případ generuje egoistické děti, zaměřený hodně sami na sebe, a druhý případ generuje neurotické děti, vystrašené děti, anebo naopak děti, které mají extrémní odpor vůči autoritám. Jo, a priority rebely. A já se musím naučit... Nebo vzdoru. Já se musím naučit právě tu hezkou střední cestu. Já na něčem si stojím, ale komunikuju to hezky. Jo, příklady se dohodneme, že se jde 8 spát, což já jsem v životě nedělal nějaké takové věci, ale když bychom měli nějaké pravidlo, tak jsem laskavý v tom, že toho komunikuju, důsledný v tom, že to budu chtít dodržet, ale zase, když to bude 8-5 nebo 8-10, tak jdeme ještě na 9, jo, že mi to vůbec nevadí, ale nějak kolem toho času se budeme korigovat, abychom do ty postele šli. Jasně, rozumím. Jo. A zase třeba, když vezmu některé maminky, nebo hlavně maminky, že pracuju hodně s maminkama, tak třeba řeknou klukům, dobře, ještě 4 hodiny si můžeš hrát. Teď ten kluk hraje, že ta hra má většinou nějakou misi, nějaký úkol, nějaký příběh, což znamená, že to nestíhne do té 4 hodiny. No a maminka přijde, vidí, že hraje dál, tak mu to prostě natvrdo vypne, nevyfinu třeba. A ten kluk by se mohl rozčit, že tam strávil x hodin, nebo teď jsou tam třeba v onlineovkách závislí jeho kamarádi virtuální. A je tam potom obrovský odpor, vztek, zloba, a to je to, co si rodič neuvědomí. Jasně. Přitom stačí k němu sednout, tak co chlape, jak to jde, chvilku tam s ním strávit, zafandit mu, že to byla perfektní trefa. No, logický, když to vyprávíš, a přitom je to ale tak těžký v tom skutečném životě. Ale k tomu se ještě dostaneme. Mě teď zaujalo, jak jsi řekl, že děláš s maminkama. Mm-hmm. Když se podíváš na rodiče, tak dokážeš to nějak procentuálně vyjádřit, kolik z nich jsou maminky, kolik jsou tatínci a kolik jsou třeba ty rodiče dva, že za tomu přijímá. Já jsem si dělal první rok ještě statistiku, teď už to nedělám. Tak pocitově? A pocitově 97% ke 3%. Maminky? Jo. 97% maminky, 2% pár a 1% tatínek. A většinou tatínek, který je rozvedený. A jak to? Jak si to vysvětluješ? No, tak jak pracuji s těma rodinama, tak vnímám, že ti tátové jsou od těch dětí docela odpojení. A jak to? No, práce, biznis, nějaký svůj koníček, nějaké své věci, maximálně se třeba o víkendu s dětem věnují, ale ta každodenní péče o to dítě, nebo ten život s tím dítětem vlastně není šance pro ty tatínky, protože prostě někdo do práce chodit musí. Ty jo. No, takže... Ale pojďme teda, mě tam vždycky u každý takovýhle skvělý knihy, mě vrtá hlavou to, jak to teda vlastně jako zajistit, že jak tě poslouchám, tak všechno podepisuje, je to paráda a děkuju, že to můžu slyšet a chci to slyšet vlastně jako dokola, protože potřebuji to připomínání, ale pak jsem v tom kontextu, že jo, teď v covidu je to trošku jiný, ale před covidem jsem v kontextu té maminky na mateřské samotce s vyplazeným jazykem, která vlastně čeká na toho tátu, který vydělává někde na hypotéku. A pro mě jedno z největších aha od Gábora Matého byla informace, že abys vychoval zdravý děcko, tak potřebuješ 3 pohodový dospělý. Nebo od mýho kamaráda papy potřebuješ celou vesnici. Že? V Africe prostě říkají, abys vychoval děcko, potřebuješ vesnici. Tak co s tím? Vlastně, že? Tome, já už o tomhle mluvím x let a poprvé až Gábor Maté v té svý knize to potvrdil. Já říkám, nemůže to zvládnout pár, natož tak jedna maminka. A proto, když třeba i rodiče plánují víc dětí, vždycky by si měli promyslet, jestli mají dostatek dospělých, kteří jim pomůžou. To je věc, odbočím. Já jsem dělal nedávno rozhovor s paní, která se věnuje pejskům. 20 let. Je to paní, která to dělá stejně jako já. Ona jezdí do rodin za těma rodinama a sleduje, jak ten pejsek v tom prostředí funguje, jak je možné, že se třeba chová takhle zle, agresivní a tak dále. A ukazuje těm rodičům, co tam, nebo těm majitelům toho pejska. A já jsem vnímal úplně stejné principy v přístupu k dětem. Když si člověk plánuje psa, ona říká, 90% mých klientů si vybere rasu, protože se jim líbí, po případě barvu, protože se jim líbí. Ale vůbec nedohlídají dalších třeba 20 položek, na které by měl dávat pozor, když si pořizuju pejska. Jestli máme čas, jestli jsou děti v pohodě, jestli tam není někdo náchylný na nějaké nemoci, jestli naše forma trávení volného času odpovídá s tím, co potřebuje pejsek, jestli máme někoho nahlíd a tak dál. Jo. A říkala, pokud tohle ta rodina neakcentuje dopředu a pořídí si pejska, v drtivé většině případů tuto rodinu nabourá. No, jasně. A s dítětem je to úplně stejné. No, takže vlastně jedna kapitola je i o tom, na co všechno bych měl myslet, než si to dítě pořídím. No jo, ale tohle... A já tím dost potom zlobím rodiče.
Tak a když už se vrátím teda k té otázce, maminka sama, tatínek v práci, tak vždycky říkám těm maminkám, že proces musí být vždycky až na vedlejší kolej. Na prvním místě vždycky vztah. Takže příklad. Jestli si chce děťátko hrát a maminka ví, že musí ještě rychle navařit, uklidit, připravit nádobí a oblečení a tak dále, tak tohle všechno se musí naučit házet na vedlejší kolej. A věnovat se tomu dítěti. A když totiž maminka se na to dítě naladí a má tam tu důvěru a je tam ta zábava a to všechno pěkný a plyne, tak to dítě tu maminku nechá potom ty věci udělat. Ale pokud maminka je v tom napětí, jako musím to stihnout, aby, a ještě pokud je tam chlap, který se dbá na pořádek, jo, což bohužel se s tím setkávám, že maminka celý den s vyplazeným jazykem s dítětem a chlap, co jste dneska dělala celý den, protože je ten bordel. Teď ty děti rovná ještě do toho, aby no, taky to měli srovnaný. No, takže mám třeba klientku, kterou bolí břicho, když má manžel přijet domů, protože jestli to jako není nějaká kostička od leda nahoru někde neleží, jo. Tak potom říkám i těm maminkám, aby se různě sedli s těma chlapama, aby vyhodnotili, jestli je to pro ní vůbec přínos takovým člověkem žít, jo, když si neužije ty děti potom. Jo, jo. A tohle je taky vlastně strašně revoluční informace, přestože když bychom byli napojení na sebe, taky cítíme, jo, že úloha číslo jedna je udržet si tu důvěru, tu vazbu, ten vztah. Jo. A teprve potom přichází všechny ty věci, v kterých vyčíneš, jo, ten denodenní život. A já bych tomu právě ještě dodal, proč ten vztah na prvním místě. Protože do těch 10 let zhruba si můžu dovolit dělat všechny tyhle výchovní kiksy. Tu zakřičet, tu nevnímat, tu odmítnout. A ono se to všechno nasčítává. A puberta dítěte je naše vysvědčení. Pokud v pubertě nedojde k žádný změně, mimo to, že s tím dítětem je větší legrace, otvírám zabavnější témata, tak to je v pořádku. Ale pokud to dítě se v pubertě uzavře, začne být na mě agresivní, přestane se mnou komunikovat, tak tehdy už to došlo tak daleko, že už. A ta puberta je v době, kdy já mu nejvíc můžu pomoct. Protože tam se všechno láme, vztah ke klukům, k holkám, k alkoholu, k drogám, k budoucnosti toho dítěte. Proto je ta hlavní mise toho rodiče udržet důvěru. A udržet pohodu, proto pohodový rodičovství. Já se vybavuju od Gábora Matého z jednoho rozhovoru, ten mluvil o 3 letech, že když to do 2-3 let zmáknete, tak pak si můžete dáhnout chvilku odpočinout. Ale když to poděláte, tak pak vás čeká celý život vlastně snah o nápravu. A Bůh ví, jaké má možnost. To pro mě by byla právě otázka, když už bych to teda jako podělal a mám dítě v pubertálním věku, jestli a jakou já mám vlastně šanci ten vztah znovu navázat. Ale nečet jsem na to žádný výzkum, ale jenom když vezmu fakt rodiče, kteří ke mně docházeli i díl a udělali obrovskou změnu na sobě, tak vidím, že zhruba kolik let jsem to dělal špatně, tolik měsíců mě trvá to napravit zpátky. Je to jenom takové jako fakt pozorování mých klientů. 10 let jsem to dělal blbě, 10 let to bude napravovat. Ne, měsíců, jo, takže zhruba ten rok to může trvat zpátky, získat pomalinku důvěru. Takže kdo má dítě v pubertě třeba rok a půl, může počítat s tím, že to bude trvat, ale co je to nejtěžší na tom? Já ten rok a půl musím být konzistentní. Pokud třeba 2 měsíce držím a pak zase to dítě seřvu a znova mu vypnu Wi-Fi, a tak je to zase od nuly. No, ono otvírá ty možnosti, že už mi jako bude věřit, jako už to srdíčko zase pouští a najednou prázdno. No a zase zpátky k tomu kontextu, v kterým seš. Pokud seš prostě ve stresu, musíš sedět u nějakých svých Zoomů, nebo teďka v covidové době, nebo předtím jezdíš prostě do toho zaměstnání, seš v tlaku, složenky, vydělávání, různý starosti, protože seš na to sám, že, v té nukleární rodině, tak podle mě to je... Jako to není možný, že to prostě jako hezká teorie. No ale právě for je v tom, že ono nic není tak horký, jako se to zdá. Protože příklad, já si můžu uvědomit, že mám třeba přátele, že třeba je někdo, kdo nemůže mít dítě a třeba mi i rád pomohl, aniž bych se na to zeptal. A zase je to takový ten náš strach říct si o pomoc. Mám o to celou velkou kapitolu v té knize říct si o pomoc. Můžu mít třeba paní sousedku, která už má děti. Máte to v těch knize? Jo, je to dám, jo. Super. Můžu mít nějakou paní sousedku, která by třeba ráda přišla pomoct, jo, pokeca, třeba by popovídala, něco navařila. Takže zase vyzývám ty maminky, aby se rozhlídly po tom okolí a našli si tu sociální skupinku, se kterou můžou spolu tvořit. Třeba se mi povedlo v Plzni najít 3 maminky, jenom takhle jsem to takhle radil, a 3 maminky se stejně starýma dětma a dělají to tak, že vždycky 2 si hrajou a 1 maká. Jo. 2 si hrajou s těma dětma a takhle si jako střídají v těch rodinách. Vždycky navštíví každý den nějakou jinou. Já myslím, že mi potřebujeme tyhle příklady těch jakoby různých skupin. Vráťa Hlásek mi pomohl takovým tím svým termínem rozšířená rodina dle vlastní volby. Že ty si z těch, pro většinu z nás dneska sousedí jsou cizí lidi, ty si z těch cizích lidí uděláš síť tet a strejdů pro svý děti. To je jako ono.
Teď je otázka, jak na to, no, když myslím, že v tom třeba ten covid by nám mohl pomoct, ne? Že jsme jako zavřený všichni v těch svých bytech, přestože se nemůžeme vidět. Tak jako jsme tam, že, jo, že, jo. Že možná by to jako mohlo jít nějak. No, ale člověče, vždycky se nějak ti dostanu u těchto těch rozhovorů do bodu, kdy jako skvělý, ty to jako je tak jasný, ale prostě vlastně tak jako nereálný v té starý rodině, prostě daleko od svý pokrevní rodiny. Já si myslím, že já vlastně závidím svým způsobem lidem, kteří mají maminku, tatínka, babičku, strejdu, bratrance, sestřenice jako za humny, někdo dochozí vzdálenosti. Že to je pak tak jako, jako samo sebou, tam je ta papová vesnice. Že? Je to nezaplatitelná pomoc, ale je pravda, že to může být kamarád, může to být spolužák, může to být soused. Může to být kdokoliv jiný, kdo je aspoň trošku podobně naladěný jako já, ale já s ním musím komunikovat, musím se ho zeptat. A pro movitý lidi má Vrbaťa Hlásek radu, říká, nekupujte dětem věci, ale kupujte jim lidi. Takže můžeš vlastně koupit paní na vídání, která se stane vlastně jako tetou. Další z věcí, o kterých v té knize právě píšu, je taková ta iluze těch dárků. Jak dítě vůbec nepotřebuje dárky. Vůbec, ono potřebuje trávit čas s tím rodičem, s tím dospělým, s babičkou, tetičkou, ale ne s tím plyšákem. To je taky jako potíž, mám pocit podvědomá, jak my máme ten to špatný svědomí z toho, že s těma dětma nejsme, nevěnujeme se, tak jim kupujeme ty krámy a přeplňují ty pokojíčky. To je taky jako legrace vidět. To jsem nikdy nezažil a myslím teda taky ne. Jo. Ale no, vy jste takový správně minimalistický. Novou kytaru pořídím samozřejmě, protože hraje 2 hodiny denně, ale hračky nikdy ani moc neměl. Dobrý. No. Když bychom šli zpátky, co, ještě je tam něco, co bys přidal jako důležitou ingredienci pohodového rodičovství? To hlavní, co tam když si to člověk koupí, tak to hlavní, co mu to ukáže, ty neviditelné věci každodenní, kterýma ztrácíme vztah s tím dítětem. A vlastně velmi jednoduchou cestu, jak to otočit. Jo, protože to, jestli seřvu svého syna, anebo řeknu, hele, mě to dost mrzí, je velký rozdíl a to je v moci každého člověka. Jo. Udělat drobné změny, ale ty drobné změny můžou dělat obrovskou změnu ve vztahu k tomu dítěti. No a potom vlastně celá ta poslední část je ten konkrétní návod, jak ty dílčí situace komunikovat. Snažil jsem se to ukázat na příkladech, jak říct dítěti, že se mi něco nelíbí. Jak třeba dítě pochválit tak, aby mu nezvyšoval nějak ego, ale jenom mu dal najevo, že něco vnímám, co je fajn. To je taky skvělý, taky neumíme. No, takže jsou to takové jednoduché věci, ale v podstatě já, když Málek ještě nebyl na světě, už jsem ty věci trénoval, mě to strašně zajímalo. Tehdy jsme se o tom bavili před tímhle rozhovorem, kniha Respektovat a být respektován. X lidí odsoudilo to, že je dost vědecká nebo složitá, ale já jsem měl kapitolu po kapitole a zkoušel jsem to a najednou jsem zjistil, jak je ta kniha geniální. A když si to člověk zažije a jako osvojí, jak je to úplně přirozený způsob komunikace. Že neřeknu uklid si tu bundu, ale řeknu třeba Milánku, leží tady tvoje bunda. Je drobné nuance v komunikaci. Je to vlastně jako jiný jazyk, jako když se naučíš francouzsky, tak se naučíš tenhle jazyk, který, ale já mám zkušenost, možná dalo by se říct, ale řekl bych, že francouzsky já se můžu naučit a nemusím v sobě vlastně jako se nějak hrabat a nějak se jako zkoumat, ale ten jazyk se naučíš o to líp, o co víc se napojíš na sebe. Že pokud já budu odpojený, jako jsme většina z nás, a budu vlastně jako řízený tou svojí falešnou představou vlastní důležitosti, Tak to bude jenom jazyk a myslím si, že my spíš cítíme, než posloucháme ty slova, takže to děcko jako cítí, že je to nějak trošku jinak, než slyší a je to k prdu. A ještě, co jsem teda zmínil o takový ty mýtu socializace, to tam mám dost popsaný, aby takový ten tlak, musíš ho dát do školky, potřebuje se socializovat. O tom, prosím tě, mi něco řekni, no, to mě zajímá. Malé dítě vůbec nepotřebuje vrstevníka, nebo úplně ničemu. A v podstatě teď se vrátím k té komunikaci. Malé dítě mezi 3. a 6. rokem nejvíc rozvíjí své komunikační schopnosti. Jeho progres v pochopení slov, učení se formulací už v životě takový nebude, jenom v tomto období. Takže mezi 3. a 6. rokem je klíčový, aby dítě strávilo s dospělým a odkoukávalo, vnímalo, jak reaguje, jak komunikuje, jak se staví k problémům, jak se umí řešit v konfliktu. Ale protože dítě v tomto období je vrženo do školky, kde vlastně 8 hodin denně komunikuje se stejně starýma dětma. A jak se komunikují děti? Dej mi to, ty mi to dej, to je moje. Takže se naučit tyhle formy komunikace. Místo, aby odkoukávalo to, co se děje u dospělých, učí se od dětí. No a najednou se dostane do dospělosti a když jsme v napětí, vždycky taháme vzory z dětství.
Proto se rodiče nebo dospělí chovají jako děti, když jsou napětí. Jo, jo. Oni nemají z čeho brát, protože v napětí se spustí automat a tím pádem jedu, to je moje a ty jsi mi ublížil a tvoje vina a místo, abych, jak jsi to prožil ty, jaký to pro tebe bylo, jak jsi to vnímal, co můžeme udělat jinak, to je skutečně komunikace dospělých lidí. Jo. No jasně. Takže tam vysvětluji v té knize rodičům, že nikdy neudělají chybu, když dítě nedají vůbec do žádné školky, anebo ať si hodně dobře vyberou, ať podívají se, kde je pan ředitel, paní ředitelka, jaký jsou tam učitele. Jo, to je základ. Je to prostě zodpovědnost moje, co to dítě bude dělat, s kým bude trávit čas. Mm-hmm. Mezi dospělýma nebo i se staršíma dětmi? Starší děti, obecně, jasný. Že? Obecně mnoho vrstevná, ideálně, když tam je tatínek, maminka, dědeček, strejda, starší bratranec, toník odvedle, jo, to je. Jo. A když už vrstevník, nebo dítě, tak aby to rozhodně nebyl sourozenec, jenom zase vysvětlit. Sourozenec je totiž pořád v boji o pozornost toho rodiče. Když dítě tráví čas se stejně starým Honzíčkem, ale to je Honzíček odvedle, tak ten má svoji maminku a já mám svoji maminku. A tím pádem tam nejsou ty boje o takovou pozornost. Jo, což je přirozené. Což je úplně přirozené. Hezky to u sourozenců bude. No. Hezky, rozumím. Mám tady ještě pár bodů, který já jsem si napsal v takové výchově. Z nichž asi většina bude od tebe, ale přijde mi, že když bychom se teda bavili o pohodový, já už říkám teda výchově, promiň mi to. To nevadí, rodičovství, rodičovství nebo dětství. Tak ještě to bylo z té tvý přednášky u nás ve škole, jak jsi mluvil o nošení, že jsme nošenci, obecně jako doteky, že si myslím, že tam to nemůžeme připálit. Že jako v tom dotýkání. A zase to jde trošku proti naší kultuře bezdotekový, která stojí hodně na oddělování. A mám ti pocit, a na to si chci zeptat, protože jsme o tom nikdy nemluvili, narážím víc a víc na to, že funguje neoddělování těch dětí. To znamená to, že je nešoupnem do jejich separé postýlky, to, že je nešoupnem do kočáku, ale že prostě je nosíme, že spějí s náma, že Je to tak? Když byl Milánek malinký, tak jsem si připravil z absolutního exota, že byl s náma v posteli. To ještě ale, bylo... Ale 15 let zpátky. Což je ale Milane, promiň, no. Ti skočím do řeči, není to den naděje? Obrovská, že se to za tak krátkou dobu tak strašně posunulo, jo. Že už to není vůbec nic divného. A nedávno jsem si kladl otázku, jestli je to jenom tím, že to je nějaká moje sociální bublina, ve které se, anebo opravdu už lidi zase vnímají, že to dítě k tomu dospělosti patří i v noci, nejenom přes den. Jo. Takže z toho mám velkou radost. Tak. Já jsem mimochodem s tím dotýkáním. Já jsem včera zrovna sdílel momentku, kterou vyfotil můj kamarád, že s Milánkem se takhle po sobě válíme, bylo to včera a strašně se u toho smějeme. A ta momentka, jenom jsem ji střelil na Facebook a měla přes 400 okamžitě srdíček, to je krásný, to si už ani nepamatuju, kdy s dítětem jsme se naposledy. A u nás je to každodenní standard. To je super. Jo. Vlastně ten dotek je nejenom pro dítě, ale i pro dospělého obrovský důležitý. No, když ho nemáme, tak pak musíme matlat naše mobily, protože se potřebujeme dotýkat. A pak, když nás se nedotýkají, tak si musíme šáhnout po té flašce nebo po něčem, protože nám to prostě chybí. No. Tak, pak tady mám, taky možná už to tady trošku padlo, ale důležitost, padlo to, důležitost svobodné hry. To jsi vlastně o tom říkal. Jako křeč, ty. O tom, taky už to padlo, chápat vývojový fáze. To já teďka mám rozečtenou šílená pichle od Plotkina Příroda a lidská duše. Tý literatury bude víc, ale vlastně úplně tam jako žasnu, jak dobře popisuje to, o co jde prostě v tom úplně nejranějším dětství a pak ve všech těch dalších fázích. A říkám si, že kdybychom tomuhle rozuměli, tak prostě... Já jsem se tam snažil udělat takovou jednoduchou rešerši těch hlavních vývojových stádí, aby to bylo jednoduše uchopitelné a pochopitelné. Takže věřím, že to rodiče najednou zavnímá u těch svých dětí, jsou v tom vývoji potřeba nějaký momenty hlídat. Zejména třeba rozdíly. Ještě, co jsme nezmiňovali, já se tady snažím pořád ukazovat ten akcent toho rozdílu mezi holčičkama a chlapečkama. To je důležitý, v tom si mi taky otevřel oči. Přesně. Prostě jsou tam drobné niance, které když rodič pochopí, tak najednou zjistí, že vůbec nemá zlobivýho kluka, protože se chce rvát. Je to něco jiného. Tady se tě ale potřebuji zeptat, a nevím, jestli to budu schopný správně formulovat. Jo? U práce na týmí knize my jsme narazili právě, já jsem ti to i říkal vlastně, na vlastně kolegyně holky tomu říkali jako genderová otázka a hodně se na mě zlobili, že jsem vlastně mluvil o ženách a o mužích a musel se mi ubezpečit, že mluvím o principech. A chci se tě teda zeptat, že jak já to chápu, je, že
se narodíme za prvý do nějakého těla. Jedno tělo má pindoura, druhý má vagínu, ale narodíme se s hlukem nějakých vlastností, z nichž některý považujeme za ženský a některý za mužský. Něco je dáno, řekl bych, biologií, něco je kulturní. Myslím si, že v té biologii vidíš hodně, že naší hlavní úlohou je se rozmnožit, aby jsme zachovali druh, a aby jsme se rozmnožili, tak pindor musí být tvrdý, agresivní, egoistický, soutěživý, že všechny ty vlastně vlastnosti, které házíme na tu mužskou část, a na té straně toho ženského principu, tam musí být vstřícnost, láskyplnost, otevřenost, péče, že i v té biologii myslím, že vidíš rozdíl mezi těma dvouma světama. Ale jak ty řešíš tuhletu jakoby genderovou otázku, ne? Nedostáváš tyhle ty jako námitky? Často napadaný, že jsem zpátečnický a já nevím, no, co všechno. A jak na to reaguješ? A úplně vlastně jednoduše, já vždycky říkám, to není o tom, že něco smí žena nebo nesmí, nebo chlap smí nebo nesmí, o tom to vůbec není, ale říkám, jaký by to bylo pro každou ženu, kdyby měla doma chlapa, na kterýho je spolech, který tam nefňuká, který je pro ně oporou, který pro ně transparentní, na kterýho je, vlastně, který to slovo drží, který se nepodělá z nějakého detailu, který se není mrá v detailu, ale fakt je, no tak vedle něho ta žena, každá žena, která dneska křičí, je naštvaná, by zjemnila, byla by laskavější. Jasně. O tom já mluvím. Já vůbec nemluvím o tom, že žena špatná nebo dobrá nebo možná, ale je to o tom, že chlap má nějakou životní roli, ke které je postavený, že je potřeba prožít si to období toho bojovníka, těch malých chlapečků, a cervou, perou, protože když si to užije v tom dětství, tak v dospělosti to může být silný, laskavý chlap, který vnímá svou hodnotu, dokáže být milý k ostatním. Když to chlap, který se na tohle nesáhne si na to mužství, na to poslat někoho do prdele, na to se nebá udělat něco jinak, než se smí, no tak potom si to právě vybíjí na svý ženě, na svých dětech, na svým okolí, nebo v tom chlastu. Rozumím. Takže proto já říkám maminka, nebo třeba učitelkám ve školce, aby nepeskovali kluky, kdo se perou, že neposlouchá, že hážou věcma, protože on, když si to nezažije, s laskavým doprovodem, vysvětlením nějakých jako kontextů, no tak potom může být frustrovaný. A počkej, a jak teda řešíš, když člověk ženským tělem má převahu toho mužského principu, je takový ten soutěživý, silný, tohle, a naopak, jak přistupovat k tomu, když se ti narodí děcko a teď máš vlastně jako kluka, ale je to vlastně jako, jakoby je tam převaha toho ženského světa. No tam je strašně důležitý jako být zaprvé k sobě extrémně upřímný a vnímat, jestli to tam je skutečně tak, a nebo je to jenom danost, díky tomu, že je celý den s maminkou, která mu říká, pozor, nedělej, aby si nespadnul, nebo jestli stráví čas s tátou. To je těžko, ale jako... A to je právě to, že mnoho těch výzkumů je tak zkreslených, protože příklad, někdo mi říká, že má soutěživý holčičky, jo? že to, co říkám, je nesmysl, bo já říkám, že holčičky z principu soutěživý nejsou. A já mám, moje dcerka je soutěživá, a já se ptám, a nemá náhodou staršího bráchu, nemá v ulici nějaký kluky, se kterýma blbne, nemá náhodou nějakého soutěživého rodiče, který oceňuje za to, že vyhrál nějaký závod. Protože pokud si jednou čichne ta holčička k tomu pocitu, jsi nejlepší, jsi lepší než ta druhá, no tak je bude soutěživá každá. To se ta kapacita rozvine. No právě. A to je právě nevýhoda abstraktního myšlení. No, to je ta obrovská nevýhoda, že my jsme biologicky nějak postavení, ale ta naše mysl má obrovskou moc všechno převálcovat a jet si svoji linii podle toho, co se naučím. No, a pak se děje to, že se muži chovají fakt mnohdy jako ženy, a to já bych to vnímal jako spíš celospolečenský problém. A ženy, protože ti chlapi nejsou chlapi, se najednou musí chovat jako chlapi. V podstatě já, když jsem ještě přednášel na velkých konferencích, tak mě bavila pokládat otázku na chlapy, kdo se bojí svojí ženy. Jo, teď tak jsem říkal, no, položíme tu otázku jinak, kdo se víc bojí, žena mužů nebo muži žen? A najednou výbuch v sále smíchu a chlapi se bojí být žen. To někde v Iráku, tak si řeknu ti chlapi, co to jsou tam v Evropě za blázni, ale takhle to u nás je. Je tolik mužů, co se bojí dusna, co se bojí napětí, co neřeknou svý ženě nějaký svoje touhy, protože se bojí toho, že ta žena bude proti mě. A to je společenský problém, o který já se snažím mluvit. Děkuju, chápu. Jo. Dobře, no ono by se o tom dalo pokračovat, ale ano. Rozumím.
jdu zpátky tady ještě na svůj seznam přihodím, jestli, jestli ti to něco, tady mám potřebu nudy a nebavení dětí, což asi souvisí s tou svobodnou hrou, tak mám ve svým okolí hodně rodičů, kteří mají pocit, že ty děti musí zabavit a jakmile přijdou, že se nudějí, tak zase už jim vymýšlejí další jako, jako hru a mám pocit v tom covidu teďka, že jsou z toho všichni na palici, protože už nemají sílu je bavit. Jinak zase jenom malinký rozdíl. Holčičky mají mnohem větší kapacitu se zabavit sami. Právě protože v sobě nemají ten princip ty rivality. Oni se nepotřebují porovnávat, pokud je v tom někdo nemotivuje odmala. Takže tam je to pro maminky třeba daleko větší pohoda. Oni jsou schopni si kreslit, něco si tvořit a tak dále. U kluků je to spíš výjimečný. Jsou klučkovi, kteří to zvládnou, ale kluci víc potřebují tu interakci s tím dospělým. Jo, takže říkám maminkám, aby se nedivili, že jestli měli třeba předtím holčičku, byla to pohoda, tak ale jenom mají klučka, že ten klouček jim bude vyset za tu nohu a pojď a pojďme a pojďme a chce být daleko víc v interakci s tím někým dospělým nebo někým jiným. Jo. Je to přirozenější. Nebo starším. Nebo starší, jasně. Vlastně děcko, jo. Jo, pokud ho neodmítá ten starší. Rozumím. Dobře. A pak kromě toho, co už si řekl, tak já tady mám, a to je takový jako moje specifikum, pohodová výchova, nebo pohodově rodičovství, když jsem ti to tady přeměnoval, tak já tady mám ještě otázku toxicity, jako zajistit si jídlo, vzduch a vodu, že což není úplně jako, jako běžný. Jo, že já dneska, když bych si měl možnost poradit jako začínajícímu rodiči, tak my jsme kupovali takový ty konzervy těm dětem a plastové lahvičky a když bylo trošku už jako říjen, tak jsme je zavřeli v tom bytě, že oni nám pak onemocněli z těch plastových podlah. Tak tam vidím, že je mraky parametrů toho, aby ty děti byly opravdu jako zdraví, jak fyzicky, tak psychicky, i daná tím, čím je živíme, co dejcháme a to pak takový to převážení autem mě přijde jako hrozně, víš, tím souvisí i ta školka, že dneska už bych třeba děti do školky nechtěl dát, po tom, co vím, a když je do školky dáš, a teď ještě ve výkonové společnosti hledáš ty výběrový, který jsou zpravidla dál, protože musíš mít auto a teď je tam vozíš, oni tam dejchali ty toxické látky v tom autě. Tak já bych tam přidal i tohle, na ten seznam. To je hezky. Tam myslím, že tímhletím tématem jsem se tam nějak nezabýval. No, to už by bylo na další knihu. Na další knihu. Hmm. Ale sám za sebe vnímám, že jsme to takhle dělali. My jsme chodili 3/4 roku bosky po vsi bez blot. Taky jsme byli zablázni. Jo. Neměli jsme žádný čokolády, bonbony, nic chemicky, jenom křížali maximálně. Jo. Jako po všech stránkách jsem se snažil, aby ten milánek byl radostný, šťastný dítě, který... Jak se ti tohle podařilo? Možná pojďme už k tečce, ale jak se ti třeba tohle konkrétně podařilo, když máš babičky a tety, když máš televizní reklamu a různou jinou reklamu? Televizi nemáme, to bylo první, takže od svých 18 nemám televizi, proto jsem tak jako radostný docela, protože mě to na mě to nepůsobí. A nějaký YouTube videa? Jako se já si, ale můžu si je vybrat. Kde taky ty reklamy vyskakujou, že? No, ale... Jako nedávno Milánek šel z tréninku a říkal, hele, oni budou nějaký youtubery, mě to vůbec nezajímá. Takže tím, že nebyl tím od malinka konfrontovaný tou sociální skupinou ve škole, takže on je úplně jako nepolíbený. On si sám vyhledává, co ho zajímá, to je v klidu. A babičky tam, vlastně tam bylo tak třeba 3-4 roky hodně třenic. Nekupujte dárky, nekupujte sladkosti. Takže se snažil to držet a oni to respektovali. Ne, ale to... U nás něco, to nepodařilo. Něco jsem vyhodil, ale už si to sedlo. Teď, když moje 14, všechno si to sedlo. Trvalo to třeba 5 let. Dobrý. 5 let bojů takových nepříjemných na pozadí, který naštěstí to dítě nevnímalo. Že my jsme zvolili tu strategii, a to myslím, že paní Nováčková nějak mi tenkrát poradila, nějak si vlastně to jako nastavit. Hele, v naší domácnosti fungujeme takhle. Ano. A za hranicí naší domácnosti se funguje jinak. U týhle babičky se to dělá takhle, u týhle takhle. A vlastně nám to pomohlo se uklidnit a přestat bojovat. A vlastně ten cukr jako by za hranicí naší domácnosti byl a dostává se i do naší domácnosti, ale nějak vlastně jsme v klidu. Jo. A tak to bylo stejný. Jo, bavili jsme se, když co se týkalo, že by nám něco přivezli, to jsem odmítal, ale když byl Milánek u babičky někde, tak... Jo, takže rozumím. Čistá hlava, to je pár dní, toho nezabije. Rozumím. Za mě spokojenost, děkuji. Tak, já jsem zažil několik taha. A myslím, že s tebou potřeba pustit, protože jsem to nebyl schopný jakoby i vnímat, ale skvělý. Už třeba jenom to, že vztah je číslo 1, pak dlouho nic a pak všechny ty procesy. Oblíkni se a musíme včas a tohle to všechno. Ty procesy, to je jako kdyby jenom tohle.
A pak ta pro mě jako je jako obrovský téma potřeba toho, toho kontextu, té smečky, aby jsme na to prostě nebyli sami, protože když jsme sami, tak, je to těžké. Tak si myslím, že je to pak jenom teorie a že to, že to dají jenom super hrdinové a těch moc není. Takže ti moc děkuju. Já taky děkuju.